Ale my si za co tyto prvnitskojí konference, tak já bohu, jako ten šansa jsou letěl, ne, my možná ho šanty jsme tak kvám. My možná ho šanty jsme tak kvám, ale pojď jsou fajn, ale let's go. To bylo zdravě. Not all the time. When they have money. Ça fait combien de temps après, après le carnage? Plus le temps d'écrire son nom, mettre un petit crochet, 3 minutes environ. When they can afford. 3 minutes de carnage! You're not a cheap date. No. Whoops. Oh. Thank you.